Dobrý večer, já bych chtěl tady udělat nějaký video o Sliceru, což je program, který řeže 3D modely a připravuje z nich kód pro vaší 3D tiskárnu. Začneme asi tím, že si najedeme na stránky Sliceru. Když se podíváme, tak je to slicer.org. Pak už záleží jenom na tom, jakou platformu máte. Já zrovna pro tohle video používám Maca, tak tady kliknu na jablíčko a vyberu si poslední verzi, což je zrovna v tenhle ten čas 0.9.1. Pro Windows se objeví tady to, je tady 64-bitová verze a 32-bitová. A pro Linux je tu zdrojový kód, který si jen zkompilujete. Když už tady to máte hotový, tak si aplikaci spustíte. V mém případě to vytvoří slicer.app. Tak, otevřu a objeví se mi základní okno Sliceru. Já mezi tím schovám tady Chrome. Tak. Co vlastně všechny tady ty položky znamenají? Nejvíc se budete asi pohybovat v té základní zálohce Plater, kde pak po všech nastaveních, které třeba jsem vám dával při našem workshopu, už můžete používat přímo. Pro příklad tady mám skleničku RepRepy, kterou jsme používali při našem workshopu. Je to jednoduchý model. Tak stačí už jen přetáhnout a už se to zobrazí. Tak, ale aby jsme nepředbíhali, pokud chcete znát nějaké nastavení nebo jak něco jednoduše změnit, tak se můžete podívat na další záložky společně se mnou. Nastavení je rozděleno do tří hlavních zón nebo tabulek. První je nastavení tisku, který má pak nespočet dalších záložek a všechny jsou důležitý. Já asi to udělám tak, že s vámi projedu všechny a jednoduše okomentuju. Tak, v Layers and Perimeters je první záložka Layer Height, kde se nastavuje tloušťka vrstvy. Pro jehlu 0,5 mm je 0,3 mm asi nejideálnější volba. Potom další nastavení je výška první vrstvy. Když chcete, aby první vrstva byla mohutnější, třeba máte nějakou neúplně fungující, nechce se vám třeba přechytnout plast na podložku, tak přidání můžete trošku tomuhle pomoct. Další záložka je Vertical Shells. Perimetr znamená vlastně skořápka okolo toho objektu. Když vidíte, jak tiskárna tiskne, tak vždycky udělá v tomhle případě dvakrát dokola a pak teprve začne dělat tu výplň. Randomized starting points, pokaždý začne dělat tady tyhle ty skořápky na jiném místě a generate extra perimeters when needed, když jsou potřeba z nějakých důvodů jako nevím, uzavření vršku objektu, tak to vytvoří další perimetry. Horizontal Shells, Solid Layers 3, v tomhle případě znamená, že začátek objektu bude vždycky tři plné vrstvy a konec objektu bude taky tři plné vrstvy, nebo kdekoliv bude vidět plocha na konci objektu. Tak, přepneme se tady do Infill, což je vlastně výplň. Je tu jen málo nastavení, Fill Density znamená v procentech, respektive ne v procentech, ale v poměru, kolik procent vnitřku bude vyplněno 0,25, znamená 25%. Tohle je dobrý nastavení pro začátek a pokud nepotřebujete nic extrémně pevného, tak 0,25 bohatě stačí. Fill pattern znamená, jaký styl se použije pro vyplnění. Line to dělá linky, které se postupně kříží. Je asi nejrychlejší. Natisk produkuje docela pevný objekty. Další, co je použitelný, je honeycomb, což vytváří takovou, včelí plástev. Tenhle výplň je dost
dost pevná, nicméně trvá déle na tisk. To bottom film pattern to nastavuje typ výplně plný 100% vyplněných vrstev, což znamená, ty na začátku a na konci rektilinár jsou rovnoběžné čáry a je to úplně nejlepší věc na výplň plných vrstev. Advanced infill every one layers. Chcete vyplnit každý první layer, což je pravda. Tohle to je na složitější hrátky, když chcete tisknout třeba vnějšek na vyšší rozlišení než vnitřek. Fill angle nechte na 45 stupňů, pro ruku je to nejlepší spojení infilu a perimetru. Speed. Tady jsou nastavení pro rychlost, jenom rychle. Perimeters jsou ty schránky, nechat na 30, produkuje to čím pomaleji, tím lepší detaily. Small perimeters to samé, když je malá dírka někde, tak se to vytisne takhle rychle. Můžete to nechat ještě pomaleji. External perimeters to samý. Infill, rychlost tisku výplně, 60 až cca 100 mm za sekundu. Čím pomaleji tisnete, tím kvalitnější. Solid infill, plný vrstvy se tisknou takhle rychle, top solid, vršek. Doporučuji pomalejší, tím je pak hezčí ten finish toho objektu. Bridges, když se tisknou mosty, tak se použije tato rychlost. Když tiskárna přejíždí z nějakého místa na jiné a neextruduje přitom, použije se rychlost travel. 100 mm za sekundu je docela rychlý, optimální. Nechá se jít třeba na 130-200, záleží na tom, jak máte skalibrovanou tiskárnu a co vydrží. Modifiers, pokud chcete, aby první vrstva byla vytisnutá pomaleji, což většinou chceme, aby se líp přichytila k podložce, použijeme tady. Skirt vytvoří okolo objektu jedno nebo několik koleček, slouží to k tomu, aby se jakoby na začátku odstříkl plast, aby vytvořil se stálý tlak v té tryšce. Doporučuji jeden až třeba tři. Distance, vzdálenost od objektu je 6 mm, můžete jít třeba na 3. Určuje, jak daleko od toho objektu bude. Je pak vidět na tom playthru. Skirt height je možný dát až několik vrstev a může sloužit jako pro vytvoření závětří, ale bohatě stačí jedna, pokud netisnete něco velkého. Brim je nějaká novinka v této verzi, nevím, nebudeme asi řešit. Podpůrný materiál, pokud chcete zkusit vytisnout něco, kde je nějaký velký převis nebo něco, co je potřeba podepřít, musíte zaškrtnout, vygenerovat podpůrný materiál. Overhang threshold, při jakém úhlu se spustí generování, když budete mít převis víc než 45 stupňů, v tomhle případě se zapne. Pattern je dobrý použít rektilinár. Pattern spacing vyberete podle toho, jakou máte trysku, musíte to zkoušet a uvidíte. Většinou se tisne bez podpůrného materiálu. Notes jsou jenom, když si chcete udělat poznámky k tomu nastavení, nějak to neovlivňuje nic. Output options, vůbec nejlepší asi na nic nesahat. Je tady pak možnost si ale docela šikovně nastavit, jak se bude soubor jmenovat. Když máte víc nastavení tisku, můžete si třeba udělat detailní a výsledný G-code bude vždycky se ukazovat detailně. Můžete mít ten samý objekt vygenerovaný pro víc objektů. Multiple extruders, nesahá to jenom příprava na víc extruderů. Advanced, tady se nastavují ještě šířky extruze, vlastně tloušťka té vrstvy. Pro většinu je asi nejlepší nechat nula. Slicer počítá za vás, když je tam nula, což bude pro vás asi nejlepší. A to samé těch dalších věcí. Vaše modifikované nastavení si můžete uložit, třeba tady kliknutím na disketku a můžeme si to uložit třeba standard pro YouTube a
posléze si tady v tom playthrough můžete vybrat, který z těch dvou chcete. Je to dobrý, abyste měli jedno nastavení, které je zkoušený, a když pak experimentujete, vytvářet si další. Tak, přejdeme na záložku filament, kde se nastavují jednotlivé věci. Vlastně vlastnosti toho filamentu, drátu, náplně, co patří do tiskárny. Nejlepší, nebo jednoduše, diametr je průměr, změřte co nejpřesněji, a v našem případě 3 mm. Pokud do objektu půjde málo plastu, nebudou spojený ty linky vedle sebe, nebudou na sebe dolíhat, můžete diametr zmenšit, tím ta tiskárna pak tam bude dávat víc plastů. Nebo se nechá použít extrusion multiplier. Jedna znamená, že se tam tlačí 100% plastu, co bylo spočítáno, 0,9. 0,9 zapříčiní to, že do objektu půjde o 10% méně plastu, 1,1 zapříčiní to, že tam půjde 110% plastu. Teploty pro tisk se nastavují tady. Temperature pro ABS 240, maximálně 250, můžete začít testovat třeba až na 220 stupních. First layer temperature znamená, že tiskárna, než začne tisk, bude čekat, než jehla přijde na tuhle tu teplotu. Bed temperature je to samý pro podložku, ale doporučuju nejdřív prostě nastavit tu podložku, aby vylezla na tu teplotu třeba 110 stupňů manuálně. Protože se stane to čtení té podložky jenom relativní a podložka třeba zůstane na 95 stupních, i když povrch je daleko teplejší a ten tisk pak na tom stojí a čeká. Tak, cooling. Tady se zapíná ventilátor. Tohle to jsou nastavení, které si musíte otestovat pro různé objekty. Některým objektům vadí, když na ně fouká ventilátor, některým ne. Ten slicer se snaží to dělat nějak automaticky, rozhodnout, co bude. Pokud máte problémy, můžete vypnout, pokud nemáte, můžete zapnout a nastavit si další věci. Min fan speed se nastavuje minimální rychlost ventilátoru, při kterých se vůbec roztočí, to znamená 35% výkonu je tak hranice, kdy se ty ventilátory začínají točit. Maximální, kolik chcete, aby při maximálním foukání to tlačilo. Když nastavíte 100%, je prakticky jasný, že ten objekt se pokazí. Bridge fan speed, jak moc bude ventilátor foukat při tisknutí mostů. Disable fan for the first 5 layers, znamená, že prvních 5 vrstev, kdy se ten objekt vlastně formuje a přichytává k té podložce, ventilátor nebude zapnutý, což je velmi dobrý nápad, klidně můžete dát i víc. Tady jsou nastaveny právě pro to automatické vyhodnocení. Enable fan if layer print time is below 60 seconds. Když ta vrstva bude pod 60 sekund, tak se zapne ventilátor. Zpomalit, slow down if layer print time is below 15 seconds. Pokud bude vrstva trvat méně než 15 sekund, tak slicer zpomalí tisk, aby se tiskl právě 15 sekund. Nejpomalejší rychlost tisku 10 mm za sekundu. Pokud se tisne velice pomalu, může to zapříčinit to, že v tržce není vybudovaný dostatečný tlak a není to nic, jakoby, co chcete. Takže tady to se postará o to, aby vždycky byla minimální rychlost alespoň 10 mm za sekundu. Tak, tím máme udělaný ten filament. Jen bych tady asi nachystal filament třeba PLA. Takže začneme třeba teplotou 200 stupňů. 200 stupňů. Bububum. Bed temperature si tady dáme 60. To samý pak nastavíte v interface, když si tu podložku předehříváte. A uložím si to jako třeba prusa PLA. Pardon, tak. OK. Přejdeme na printer settings, kde nastavíte základní vlastnosti tiskárny, ty už ale máte nastavený. Bed size, nastavíte velikost podložky, kde chcete, aby byla vycentrovaná v milimetrech. Z offset se nastavuje, o kolik bude posunutá v z-kové ose, což znamená nahoru dolů.
G-code máme pro repre, pokud byste používali jinou tiskárnu, můžete si vybrat tady. A kolik máme extruderů? Máme jeden. Custom G-code je záložka, kam si přidáte základní nebo G-code, který chcete navíc, který se normálně negeneruje. My tady máme už nachystaný G28, znamená, že tiskárna si vynuluje všechny osy. G92 nastavíme extruder, který se tváří jako čtvrtá osa na nulu. A prvními dvěma příkazy tady vyextrudujeme nějaký kousek plastu, aby se vytvořil v trysce nějaký tlak. Potom tady posuneme tiskárnu o 0,1 mm nahoru. Tak, a NG-code naznačuje G-code, který se spustí nebo který se přidá nakonec. Vypne extruder, nebo zhomuje XO osu, aby nám nepřekážela v cestě, a vypne všechny motory. To znamená, že s tiskárnou budete moct hýbat rukou. Tak, nastavení extruderu. Nastavíme průměr jehly, nozzle diameter 0,5 mm, extruder offset, to je, když máme víc extruderů, nemusí nás zajímat. A teďka retraction, což znamená nasávání plastu zpátky při nečinnosti. To nastavení, které tam máme, je docela dobrý. Length znamená, o kolik milimetrů se to nasaje na zpátek, v našem případě jeden. Lift, pokud to přitom má vjet o kousek výš a pak zase slést, nastavuje se to tady. Speed 30 mm za sekundu, to je dost rychle, já bych doporučil třeba 10, záleží na tom extruderu, je potřeba zkoušet. A extra length on restart znamená, o kolik se to navíc posune po restartu, když to vrací ten filament do té trysky. A poslední minimum travel after retraction způsobí, že pokud ten pohyb s tím nasátím bude kratší než 2 mm, tak se nepoužije. Akorát to zbytečně zpomaluje tisk a zhoršuje kvalitu. Tak. Teď se po všech těch třech nastaveních, print settings, filament settings, printer settings, který už ale ode mě máte, ty nahrajete v podstatě přes file a load config. A se vrátíme tady na plater. Já tady smažu všechno, naházím si znova ten objekt sem, nenechám ho posunout nikam jinam, protože centr je nastavený na 10x10. Pokud ale chcete víc, tak si tady kliknete na more a budete mít dva objekty vedle sebe a ty už můžete relativně navzájem od sebe posouvat. Tady ta linka okolo je právě ten skirt, ta sukínka, která umožňuje to, aby byl vnitřce pěkný tlak. Tak. Pokud chcete jeden objekt ubrat, můžete dát les, můžete dát zase more, rozházet. Tak. Pokud se vám to nelíbí, můžete dát auto arrange, kde se to zase srovná. Nedoporučuji, aby se objekty překrývaly, protože to, co vidíte na obrazovce, je jejich průměr. Pokud uděláte něco takového, tak ten tisk bude velmi zajímavý, velmi pokažený. Když chcete třeba objekty zmenšit, zvětšit, můžete použít scale, kde si dáme třeba v tomhle případě 50 a objekty budou poloviční. Tak. Jo, to neznamená, že se vytisknou, třeba tloušťka nějaký té stěny bude menší než to, co je potřeba, ale Když chcete mít tady tu možnost třeba o 10% zvětšit, zmenšit objekt, tak to je možný. Pro ten finální tisk pak použijeme, nebo pro generování finálního objektu pak použijeme export G-code, kde si vybereme, kam se uloží. Tady je vidět, že dokonce nám to za ten objekt přidalo to detailní, jak jsem tam nastavoval. Dáme save, slicer už generuje a jakmile dogeneruje, tak uvidíme, co se nám vytvořilo. Já si mezi tím pustím Pronterface, aby jsme se mohli podívat na výsledek. Tak, G-code už se nám tady vytvořil, je přímo tady. Dám load file. Pardon, open. Tak,
Slice rozpracuje a už tady vidíme, jak vypadá výsledný tisk. Tak. Na Pronterface později připravím i vlastní video, ale zatím doděláme Slicer. Pokud chcete dělat jenom jeden objekt, nechcete dělat nějaký rozkládání v tomhle playthru, je možnost použít Quick Slice nebo Quick Slice and Save As z nabídky File. Vyberete soubor a on se rovnou vygeneruje a nemusíte právě dělat tady to. Tak, tím bych to naše povídání asi zakončil. Pokud máte nějaký dotaz, tak ho vložte jako komentář tady pod YouTube. A děkuju za pozornost. Tady je Josef Průša z Průša Research. Děkuji.